Vidíme vodopádky z fosy. Kterého táboříme. Tam vzadu je taky vidět nějaký vodopád. Voda je tu úplně ledová, umyl jsem si vlasy, takže můžu popovídat. A tady je další odvážlivec. Ale ty nohy to je opravdu potřeba, protože to už byl rigol nesnesitelný. Chystáme si večeři, vepřové maso ve vlastní šťávě. A tady je náš tábor. Vidíte, že čtvrt na 10 večer a jaká je tady na severu? Sluníčko svítí. Obloha. Slunce ještě ani nezapadlo. Tak nám něco pověz, Vladimír, jak se ti dnešní den líbil? Tak nejvíce mi líbil boční vodopád u Flámu, který se jmenoval... Jak? Panterý, neví. Rio Ant Fossen se jmenoval. Dobře, takže to zkusíme ještě jednou. Nejvíc líbilo. Rio Ant Fossen. Ano, dobře. Tak jsme u horní části Kios Fosenu. Vyšli jsme si na malou, téměř noční vycházku. Vidíte, 9 hodin 54 minut, to bude 10, ale světlo je jako u nás 8. Zrovna dolů. Jo? Tam půjde, tak vidíme vlak dole.
Slunce stále nemíní zalézt. Dolů jel? Spodní část Kyosfosenu, který jsme při jízdě vlakem viděli ze spod. Tam dole jste lávky. Jsme stáli. Dole vidíte elektrárnu. Takže 23. června roku 99 na nádraží v Myrdalu opouštíme tuto část Norska. Přesouváme se o pár zastávek směr k Oslu do stanice Finse, která náleží v nadmořské výšce téměř 13 metrů. Tam začne tura nevídaná. Tam naše brambory teprve nám dají zabrat. Tam pocítíme první ztráty. Takže zatím čus. Ve stanici.